se na ní. Čiže docela rádi se nažerem, co? Někde v hospodě. Tady to vypadá na tom videu, že má Fanča tlustý prsty. Tlustý prsty, no to už má, ona je má namakaný, že jo, z lezení. No, teď ji nemůžu najít. Na koho jinýho. To je dobrá poloha, no, takhle se mi to líbí. Má namádžovaný ruce pěkně. No. Oni jako mi pořádně roztáhnou ty nohy. Jo. Což se hodí na lezení. To vypadá zároveň smyslně a zároveň je vidět, že je to velká leskyně. Ale ještě líp umí roztáhnout květník, bohužel. Ano? Jo? Jdu. Aha. Jardo, teď se prosím mě neviděl. Já chci si přiškodil. Ještě jednu expresku. Aha, vlastně už to je. A myslím, že to ustojí. No. Tak neplatí v domu víc, jak to rovně. To je všechno. No to není to. Je, Vláďo. No. To je něco strašně zajímavého. Červenýho? Ne. Maskáčový. Tak to chyť. Se třema těma. Nožičkama. Štětkama vzadu. Jo. Ukaž prosím tě prstem přesně, kde to je, ať to můžu zvětšit. Ne, oni jsou křehký, hele, vypadá to jako rybenka. No trošku, má to ale 3 je to ocasy. velký. No to je chvostnatka, no. A je to maskáčový. To je chvostnatka určitě. Ty bývají v takových To je velkých. hezký, takový sametový. Já si akorát teď nevím, Já jsem znal všechny řády hmyzu. tak já to znám taky a teď si nespomenu, ty vole. To po mě chtějí takhle to nedá. To jsou archeográfy. Jo. Martine, dej si záležet. Seš točenej. Není tam moc zima. Ty, já to většinou se bojím. Že když prostě spadnu, tak ty jdeš nahoru. Já myslím, že jo. A já jsem takhle jezdila Emu. A pak jsem byla někde, když jsem tam plavala dole. Mravama samozřejmě ano, ale... A mě někdo ještě může vzít tam na té cestě? Nebo už tak ještě někdo leze? Myslím, že už umí. No, už vůbec taky Nějaká jednoduchoučka, jo? Tak pro tebe.
Tam jsou tu všechny. Já jí tam pěkně vyběh, jako předtím. A já to dneska byl hrozně jako hezký. To bylo natočené. Mají pozor, a mě to k tomu nejde už dobrý. Já ho nevidím. No, můžeme jim něco dát, ne? Je to hodně stabilní. Vyjde se tam friend někam. A mezi náma a hlavně ještě Bondu. Takže by si spadnul a ještě by tě boukla do hlavy a... Nechceš tam ještě dát skmíněnec nějaký? Jo bych. Může spínit tak nějaký spíčenec tam. To má pověšený tam. To je takový problém toho věc, jako. No, to vždycky. To krásná dneska. Ten prázdná. Víš, ale ty texty jako nejsou. To si pamatuju ještě. To je prostě něco. Tam? Kde máš fůni, Jardo? To je dole. Taky přiveď. Za chvíli jo, no. Jak to? Můžu zaminovat. Ale už je to jako dolezený samozřejmě. Já vím. A jdeš dolů? No asi vlastně ze zdola třeba. No, to jsou bylo lepší. Ale budeš to muset vylíst ale potom. Pak bych musel. Jinak budeš muset sundávat, jak sundáš tu pes. No ty můžeš sundat teď, když pojedeš dolů, ne? To je pravda. Mám tu poslední, ne?
Ale bys si tam nepodal do odsetky a protáhl planu. Já ti nemám potřebu, jako místo z dole, já chtěl jsem to z hora. No já bych radši, aby si něco nezbylo. Já ti věřím, tak to prostě, tak ti tam vytáhnu. Ne, tak nějak se tam dostanu určitě. Mohu prohlídnout. No víc si nechtěl. To tam nech, to je dobrý. A to bylo. Tak jo. Už jo? Je to malá akvitíka. No ty je to lepší. Mám to ušít? Takže to asi jako ideální. No je to asi to. Pro. No docela bych rád do toho skočil, do toho Fredna. Ty vole. Vypad? No jo, jenže to cukáš jako do strany. Já myslím, že ta váha toho těla je 5krát větší. Jo, ale v tom kolmém směru je to něco úplně jiného, než když ho vyjebeš ze strany. Nevím, jestli to